Я не буду до батерки. Так си то уделай простему. Йо. Маму я. За него. Jedna nula. Jedna, jedna. Out. 2-1. Вот. 4-2. Шесть, три. Три, шесть. Честь. Ой, я феро. Вен аут. Out. 8-6. Девять шесть.
rozumiem. Sedm, devět. Osm, devět. Voják, po devíti. Na tři to hrej. Nehrál. Ne. Dva nula. Čest, čest. Tři nula. Blbá flikna. Čtyři nula. Dobře. To je paša, to bodíš. Krásně. Pojď, pojď. Dobře. Já tady držel jak Ukrajine. Jedna čtyři. Prsa. Dva, čtyři. Jsi sám? Zavolti se! Pěkně, a sako tam bylo. Sako. Sako bylo. Pět, dva. Pět, dva. Jsi sám? Šest, dva. I šest. Sedm, tři. Osm, tři. Devět, tři. Sedmol, mečmol.
4, 9. Deset. Tohle jsme se hráli. Jo, asi tak, aby jsme měli hrát. Výborný. Můžu? Výborný člověče. Ale jsem všel hodit toho. To černý. Šesti mužstev, který mají dohromady 1112 let. A 58 vetráků. Tak. Velký nohy, kila, žízeň, asi žízeň za celé kůřím. A 16 zubů. Přesně tak, když jsme třetí zuby. Ty tři zuby ještě máme, děkujem.